Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa a listček. Moje jméno je Honza Březina a dneska tady mám žhavou novinku z oblasti True Wireless špuntových sluchátek. Přátelé, tohle je druhá generace Bose Quiet Comfort Earbuds, což znamená něco, co přichází relativně po krátké době po té první generaci, a musím říct, že jsou to sluchátka, která mě opravdu příjemně překvapila a v mnoha ohledech dostala. Není to úplně dokonalý, ale musím říct, že proti té první generaci to vypadá, že v Bose buď vyhodili úplně celý vývojový oddělení a najali nový lidi, anebo někdo těm původním opravdu vyčinil, poslouchal zákazníky a udělali druhou generaci, která za mě vyřešila 9 z 10 slabých míst, která ta první generace měla. A to se málo kdy vidí, zejména u tradičních firm, jako je Bose. Takže poté, co udělali QC 45, který se neuvěřitelně povedli, tak tady máme Irbac římská 2 a jsou to sluchátka, který s těma původníma nemají skoro nic společného a je to úplně celý přepracovaný. No a já jsem si říkal, že je vyzkouším a jsem strašně vděčný českému zastoupení, že jsem měl možnost je testovat skoro 14 dní ještě před uvedením na trh a porovnám je jak s AirPods Pro druhé generace, tak tady mám i Jabry 7 Pro, který si taky zaslouží srovnání tady s tou věcí. Tak pojďme se podívat, co ty se v druhé generaci vlastně umějí. Tak, začneme logicky u krabičky. Ta úplně změnila tvar, možná si na to nespomínáte, ale ta první generace měla jako podlouhlej, tlustoučkej, obrovský váleček. Proti tomu tahle věc je jednak výrazně menší objemově a zároveň je výrazně praktičtější, co se týče tvaru, v okamžiku, kdy ji strčíte do kapsy. Ona má tadyhle takhle jako skosenou tu spodní hranu, díky tomu to jako hezky klouzá do té kapsy a tím, jak je to výrazně plošší a menší, tak to v té kapse jako v zásadě chcete nosit. Tohle je obrovský benefit a za mě tahle krabička je asi tak o 1000% lepší než ta předchozí. Upřímně řečeno, Airpody Pro mají pořád tu krabičku o něco menší, o kousek, a, a je taková jako praktičtější. Naopak ve srovnání s Jabrou, Žabra je sice menší, ale jak je tlustší, tak ji v té kapse víc vnímáte. Takže za mě krabička rozhodně posun tím správným směrem. Ze spoda USB-C, to byste čekali, jasný, to je všechno v pořádku, chválíme. Co tady bohužel chybí, je podpora bezdrátového nabíjení. A to si myslím, že je škoda, protože to od konkurence, v podstatě veškerá konkurence na trhu má. A pokud máte rádi bezdrátový nabíjení, tak tohle mrzí. Co tady přibylo, tady zezadu je párovací tlačítko. Co znám, mají to vyřešené podobně jako Apple a myslím si, že je to správně. Pokud ty sluchátka chcete spárovat, tak stačí otevřít, tady se rozsvítí ledka a podržet párovací tlačítko a on vám krásně ty sluchátka spáruje se zařízením, s kterým potřebujete. Za mě palec nahoru, takhle to prostě má být, funguje to úplně skvěle. To pouzdro je dělaný v takovém matném plastu, který se upřímně řečeno tak jako trošku šmudlá, takže buď si zvyknete na to, že je trošku jetej, anebo ho budete muset pravidelně čistit, anebo si to dáte do nějakého elegantního pouzdříčka, tak to prostě je, ono vybrat ideální materiál je strašně těžký. Jo? U té Jabry je to úplně to samý, tak jako se to trošku mastí, v případě Apple on je lesklej, tak se to nemastí, ale zase se ten plast trošku škrábe. Takže upřímně řečeno si nemyslím, že by existovalo úplně elegantní řešení. Paradoxně asi nejještí mi v tomhle okamžiku připadá to, co dělá Sennheiser s tím textilním potahem. Tady to má dvě letky, jednak to má přední letku, podle který poznáte, že to funguje a když dáte nabíjet, tak vidíte, že nabíjí. A pak to má tady tu vnitřní ledku, která, když to otevřete, tak ona vám zabliká. A podle toho, jak bliká, poznáte, jak hodně je nabitá nebo vybitá ta baterka v tom pouzdříčku. Což teda upřímně řečeno bych byl trošku radši, kdyby tam bylo několik těch diod, ale dá se na to zvyknout. A v zásadě, když to bíle bliká, tak je to v pohodě. Když to svítí oranžově, tak je potřeba to dobít. Tady má obrovskou výhodu Apple, protože ta krabička komunikuje s tím telefonem, takže vidíte, jak je na tom baterka té krabičky, můžete dát hledat baterku. Tady ta, bate a tady ta krabička s tím telefonem nekomunikuje, takže musíte spoléhat na tu ledku. Ale jinak, za mě v pohodě. Jedna asi z nejzajímavějších věcí na té krabičce je, že ty sluchátka jsou tam uložený obráceně, než to bylo u té předchozí generace. Tam byly naplacato, tady jsou jako na vejšku. A musíte se naučit je z té krabičky vyndavat. Což mě osobně trvalo skoro dva dny, než jsem našel ten grif, jak to sluchátko vyndat a jak ho tam zase jako vrátit, aby tam hezky sedlo. Protože ty sluchátka jsou jako hodně zapuštěný do té krabičky, takže se je musíte naučit a správně vyndat. Ale jak říkám, je to otázka tak dvou dnů. Jinak ke krabičce žádné výtky nemám. Když se podíváme na ta sluchátka samotná, tak tady opět se Boze rozhodlo to kompletně přepracovat. A ty sluchátka jsou jako dramaticky, dramaticky menší než ty předchozí. Skoro poloviční objem a o třetinu menší hmotnost. Což je obrovský rozdíl, když to dáte do uší. Ty předchozí, ta první generace, to byly obrovský sluchátka, podobně jako má třeba klipš. Tyhle ty sluchátka, když si dáte do uší, tak musím říct, že je to úplná paráda a prakticky o nich nevíte. Vezmu a takhle zatočím dozadu, aby se to chytlo do lalůčku a jsou fakt jak pírko. Je to obrovský rozdíl a musím říct, že je to radost si je dá do uší. Oni mají takový trošku atypický tvar, kde vlastně to sluchátko je uprostřed, není na kraji, takže tam je dobrý rozložení váhy. Trošičku mi to připomíná ty fazolky od Samsungu, ale tady ten tvar je trošičku jiný. A co je na tom dál zajímavého, první generace měla velkou plastovou kotvu, kterou jste si chytali tady do toho lalůčku vlastně, no protože ty sluchátka byly tak mohutný a tak těžký, že bez té kotvičky by vám prostě v zápětí vypadly. Tady tím, jak jsou výrazně menší a lehčí, tak už nepotřebujete tu kotvu. A je tady jenom takový gumový kroužek, který se vám chytne do toho ucha, vlastně tady vzadu. A vy jak to tam takhle zandáte a zatočíte, tak ono se to tam krásně opře. A ty sluchátka držej jak přibitý, zkoušel jsem s nima běhat, zkoušel jsem dělat rockera a ty sluchátka se ani nehnou. Jednak je to určitě tím, že jsou lehčí, a druhak tady to a, řešení s tím gumovým kroužkem funguje velmi dobře. A konec konců, Boze není jediný, kdo tohleto řešení používá, a je vidět, že to funguje velice, velice dobře. To mě přivádí k obsahu krabičky. I krabička se jako dramaticky zmenšila proti té první generaci, a celá je ekologicky papírová. A dostanete maličkatej návod v češtině, aby jsme dostáli zákonným povinnostem. A když otevřeme krabičku, tak tady máme ty sluchátka samotný. A potom tady máme zase mini návod, který v zásadě říká: Takhle to tam nandáš, a tady si naskenuješ apku a všechno další. Potom je vidět, že jsou tady tři velikosti špuntíků. Špuntíky jsou eliptický, což je rozhodně dobře. Eliptický špuntíky drží v uších mnohem líp a jsou mnohem komfortnější než kulatý, takže to udělali dobře. Máme tady tři velikosti S, M a L. M tam máte standardně nandaný. A stejně jako Apple mají v apce možnost otestovat, jestli vám ty sluchátka dobře sedějí v uších a jestli máte správnou velikost nástavce. Takže to je určitě dobře. A pak jsou tam právě ještě tři velikosti těch gumových kroužků, abyste si to hodně dobře mohli srovnat a aby vám to hezky sedělo v uchu. Jo, takže tady vidíte ty sady, které k tomu dostáváte. Paráda. No a potom je tam ještě samozřejmě kabel, který bohužel je USB-C na USB-A. Chápu, že někomu to asi udělá radost, my, by bychom byli mnohem radši, kdyby tam bylo USB-C na USB-C, ale co naděláme? Jo? a pak je tady ještě jeden opravdu mohutný, poctivý manuál v milionu jazyků, ani nebudu hledat, v kolika, protože to stejně číst nebudete. Tak, přátelé, tohle je balení. A vidíte, že ta personalizace jak toho kroužku, tak těch náušníků, respektive těch gumiček, je úplně v pohodě. Když se podíváme na to sluchátko, tak má jednak vnitřní mikrofony, takže stejně jako Apple poslouchá dovnitř do ucha a umí do značné míry personalizovat ten zvuk. Má vnější mikrofony, jak ruchový, pro ANC, který stejně jako u Apple je adaptivní. Což znamená, to ANC se přizpůsobuje vnějšímu ruchu, aby v takovém tom hear režimu pouštělo jenom to, co chcete slyšet, a když je něco moc hlasitý, tak to stlumí. Stejně jako Apple. Což je dobře, to je skvělá technologie. Musím říct, že ve srovnání s Applem tomu Bose to trvá o zlomek sekundy díl, Což znamená, když venku zazní nějaký hodně silný zvuk, tak zlomek sekundy slyšíte ten, tu vysokou hlasitost a pak to stáhne. Nevím, jak to dělá Apple, ale tam tady ten skok není, tam je rovnou ten zvuk přizpůsobený. Takže mají podobnou technologii, já bych řekl, že Apple to má o malej kousek lepší, ale jinak teda to ANC v případě Bose je za mě nejlepší na trhu. Hele, nemůžu si pomoct, je to tak. Oni mají v apce profily, takže vy si můžete nastavit jednak ty základní profily, takový to chci úplně odstínit, nebo chci hear through, abych slyšel svoje okolí a mohl komunikovat, ale můžete si tam nastavit další režimy typu duběhat, jedu v MHDčku, jedu v autě, jsem v kanceláři, a nebo si dokonce můžete personalizovaně nastavit tu úroveň toho vnějšího zvuku, můžete si nastavit naopak hlasitost sami sebe, jak sebe slyšíte, když mluvíte. V tomhle jsou ty earbuds dvojky opravdu nedostižní. Tady z té vnější strany ten nápis Bose je senzorický tlačítko. Což znamená, mají to podobně řešený jako Apple, Jabra má mechanický tlačítka, což upřímně řečeno mám nejradši. A funguje to tak, jak byste čekali, takže když přejedete tímhle směrem nebo tímhle směrem, tak zvyšujete nebo snižujete hlasitost, což konečně mají i AirPods pro druhý generace, ale přiznejme si, že tady se to ovládání dělá mnohem líp, protože když to máte v uchu, tak jezdíte takhle proti tomu uchu a jde to krásně. V případě Apple musíte se naučit takový jako grif toho, že si to vlastně jako chytnete a upřímně řečeno jsem si na to do dneška úplně nezvyk. No a pak klasicky jedno tuknutí, příjem hovoru nebo spuštění písničky zastavení, dvě tuknutí je přeskočení skladby a, a tak dále. A když přidržíte prst, tak máte něco, čemu Boze říká zkratka. A standardně na to přidržení je tam přepínání toho noise cancelling režimu, což znamená jednou přidržím a jsem úplně odizolovaný, ještě jednou přidržím, a, tak se přepnu na to hear a pokud si v apce přidám víc těch režimů, a, tak jako rotuju mezi těma režimama. Což teda upřímně řečeno za mě není úplně nejpraktičtější, protože když tam máte 3-4 režimy, tak vám může trvat třeba i 5-10 sekund, než se dostanete k tomu správnému režimu, což třeba v situaci, kdy na vás někdo mluví, může být takový trošku tragikomický. Pak jsou tady samozřejmě tady v té nožičce a mikrofony pro handsfreečko, kde teda musím říct, že tady z těch trojech sluchátek bych řekl, že nejtragičtější handsfree mají Airpody Pro, já nevím, jak to Apple dělá, doufám, že to softwarově vyřeší, ale teda, když s někým telefonujete, tak nejhůř je vám rozumět s AirPodama pro druhý generace. Vůbec nechápu, jak to dokázali. Bose je tak jako uprostřed. Dokud jste v rozumném prostředí, tak je vám slyšet rozumět krásně. Když třeba fouká vítr, tak to není úplně ono. Ale myslím si, že tohle jsou věci, které jak Apple, tak Bose může softwarově vyřešit. Já třeba, když jsem dostal tady ty sluchátka, tak tam byl ještě předprodukční firmware a bylo to znát jak na handsfreečku, tak třeba na párování. Mezitím přišly dva updaty firmwareů a musím říct, že ty sluchátka se neuvěřitelně posunuly dopředu. A mimochodem Bose má strašně hezky udělaný ten systém toho aktualizování toho firmwareu, kde vy pustíte tu aplikaci Music, ona detekuje nový firmware a začne ho tam posl posílat a posílá ho tam za provozu. Vy můžete normálně telefonovat, vy můžete normálně posílat hudbu a on a, ve chvíli, kdy tam v tom datovém toku je místo, tak tam postupně posílá ten firmware. Může to trvat třeba půl hodiny, tři čtvrtě hodiny, to je jedno. No a v okamžiku, kdy tam celý ten firmware je v těch sluchátkách, tak vám řekne, jsem připravený, a když to potvrdíte, tak jenom ty sluchátka vrátíte do krabičky a ta krabička je během dvou, tří minut zaktualizuje a jsou zase připravený použít. Takže tohle Bouzu funguje strašně pěkně, ale to handsfreečko má svoje limity. No nicméně sluchátka si primárně nekupujeme kvůli handsfree, aspoň já ne, ale kvůli poslechu. A tady musím říct, že mě Bose strašně příjemně překvapil, protože přestože jsou ty sluchátka výrazně menší, tak ten zvuk je výrazně lepší než u té první generace. Nevím, co všechno tam vyměnili. Je tam jednak Bluetooth 5.3, je stejně jako v AirPods a Pro druhé generace, takže proti iPhone 14 už tam můžou běhat ty lepší kodeky, ale podle mě museli předělat i měnič a ty sluchátka hrajou strašně hezky. Pokud máte rádi, jak hrajou sluchátka Bose, každá značka má svoji charakteristiku, tak budete příjemně překvapený. A teď, já vím, že to bude znít jako nadneseně, ale já to řeknu. Já když si vezmu tyhle sluchátka a když si vezmu QC 45, což jsou velký sluchátka přes uši, tak ten rozdíl v té kvalitě toho zvuku je minimální. Což je samozřejmě strašně dobrá zpráva u malých špuntových sluchátek. Takže, když máte správnou velikost toho nástavce, který je eliptický a pustíte do toho dobrý obsah, tak musím říct, že poslech tady těch sluchátek je nádherný. Pokud máte rádi wow prostorový efekt, kupte si AirPody pro druhý generace a ty skladby z něj jinak než je nahráli, ale z něj zajímavě. A třeba u filmu je to boží. Pokud ale chcete slyšet to, co vám nahráli ty umělci, pokud jste e, hyfisti, nebo pokud máte rádi prostě ten zvuk, tak jak byl nahranej, tak musím říct, že Bose je vynikající a QC2 Earbudy se fakt povedly. Jsou tam tak akorát pěkný, silný a přitom dobře prokreslený basy. Není to přebasovaný, ale je jich tam dost. Jsou tam krásně zřetelné středy, jsou tam pěkně rychle jasně vykreslené vejšky. V aplikaci je takový jednoduchý ekvalizér, viděl jsem už i hezčí, třeba u Bang Olufsen, ale je tam ekvalizér, což třeba zase Airpody vůbec nemají. A musím říct, že poslechově jsou ty sluchátka opravdu moc příjemný. No a aby toho nebylo málo, tak ty sluchátka přesto jsou maličkatý, tak mají velmi slušnou výdrž. Uh, Bose uvádí 6 hodin na jedno nabití, zkoušel jsem to v letadle a jako jo, fakt jsem při poslechu hudby dal 6 hodin a asi 5 minut. Což teda jako klobouček dolů. S handsfreečkem to bude asi trošičku míň, ale poslouchal jsem hudbu a měl jsem zapnutý ANCčko. No a ta krabička, která je poměrně mohutná, k tomu přidává další 3 nabití, takže za mě, jako co se týče výdrže, úplně bez problémů. Má to IPX4, stejně jako Airpody, a takže jako nějaký lehký spocení není problém, ale rozhodně to není na nějaký koupání a podobné věci, ale ta základní odolnost tam je. Co se týče samotné apky, což je Bose Music, pozor, není to Connect, je to Bose Music, a tak nabízí a update firmwareu, jasná věc. Takové to základní nastavení, zná znáte profily ANC, Equalizer a podobné věci. Zároveň jsou tam strašně hezky udělané průvodci: právě na výměnu těch gumových kroužků, na kontrolu toho, jestli vám to správně sedí v uších a, a podobně. Takže a tady ten posun je zase správným směrem. A musím říct, že ta apka sice působí jako vizuálně takovým jako spartánským dojmem, ale za mě dělá přesně to, co potřebujete a funguje dobře. Je tady jedna věc, kterou bych bouzu vytknul. A to je to, že ty sluchátka umějí být v jednom okamžiku spárovaný jenom s jedním zařízením. Vy je můžete spárovat s víc zařízeníma, a v apce můžete ručně přepínat mezi zařízeníma, s kterýma jsou ty sluchátka zrovna spárovaný. Ale upřímně řečeno, na ten komfort, který nabízejí Airpody pro druhý generace, to prostě zdaleka nemá. Takže pokud hledáte sluchátka, který budou skvělý handsfreečko a budou k tomu dobře hrát, volil bych Jabry. Pokud hledáte sluchátka, který budou mít fakt boží párování s Apple zařízením a budou mít takový ten wow zvuk, který moc nebere ohledy na to, jak to bylo nahraný, a dělá to tak, jak to chce umělá inteligence, kupte si AirPody pro druhý generace. A pokud chcete malý špuntový sluchátka, který mají slušnou výdrž, nádherně hrajou a ten zbytek zvládají obstojně a jste ochotný strpět to ruční přepínání mezi zařízeníma, tak musím říct, že Bose QuietComfort Comfort Earbuds druhé generace jsou pro mě velmi, velmi příjemný překvapení. Přátelé, pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestejte se, napište mi dolů do komentářů. Pokud máte rádi nějakou konkrétní značku, nebo byste chtěli, abych nějaký sluchátka otestoval a podobně, napište mi dolů do komentářů. Pokud jste naopak s nějakými sluchátky udělali špatnou zkušenost, podělte se o ní v komentářích. No a pokud vám dává smysl to, co tady s Kamilem děláme, děkuji Kamile za nahrání, tak se staňte našimi online partiáky. V popisu videa najdete odkaz na YouTube klub, a tam na vás čekají videonávody, typy, fotky, bonusy, benefity. Zvládnou jsem v obě dvě na B. A podpoříte svého oblíbeného youtubera. Přátelé, mějte se krásně a příště zase nashledanou. Ahoj.